Woo! Zdravím vás na e-shopu Hopsej.cz. Dneska si řekneme něco o tomhle go-kartu od Segway, respektive Ninebota. Říkáte si, proč na videu o go-kartu sedí dospělý chlap a ne dítě? Protože dítě byste tam čekali všichni, ale já vám chci ukázat, že tohle je úplně boží hračka v tom, že tatínci to jakože koupí dětem, můžete to opravdu hodně zmenšit, ale užijete si na tom i vy spoustu legrace, protože to můžete docela jednoduše roztáhnout. Samozřejmě teď to nemám zaaretovaný, ale tady v součástí balení je tenhle ten imbus, kde zaaretujete tu dílku, kterou potřebujete a frčíte. Máme to vyzkoušeno na dětech od 5 let, kterým omezíte přes mobilní aplikaci maximální rychlost na, co tady děláš, randál, na 8 km v hodině, a máme vyzkoušeno, že pak nebourají. No a čím vyšší a zkušenější jezdec, tím mu to můžete posunout až na nějakých 24 km v hodině. Na co bych vás chtěl upozornit, můžete pořídit samotný go-kart, což je tenhle ten předek, vlastně všechno, kromě motoru, jo, když to takhle nakloním, tak tady dole je Ninebot S, který se prodává samostatně. Já ho možná poprosím tady. jo? Takže můžete koupit samotný go-kart, nebo můžete koupit samotný Ninebot S, takovýhle krasavce, děkuju, může se odjet. jo? Který je strašně super, když se chce, bojíte třeba elektrický jednokolky, ale chcete něco do města, tak každý se na tom naučí během pár minut a jste rychlejší než pěšky. A nebo se dá koupit do třetice už hotový komplet, že máte v jednom balení a za jednu cenu go-kart a Ninebot. Tak si jenom uvědomte, že vlastně kupujete opravdu dvě různé věci, dvě hračky, každá má jiný použití, takže ty peníze se vám vlastně vrátí v tom, že vás to neomrzí. Prostě tohle používáte na cestu do města, tady máte zábavu, když prostě potřebujete zábavu pro děti, anebo když přijde návštěva, je to super. Na co bych vás tak ještě ohledně tohohle upozornil, mně nenapadá žádný nevýhody. My to máme u nás půjčovně už vlastně druhou sezónu a má to vždycky strašně velký úspěch. Takže jediný, co mě, a to není negativní, to je pozitivní, mě opravdu příjemně překvapilo, že si to docela dobře poradí i s terénem. Jo, a můžete si i zadriftovat. Takže tak, jezděte rozumně, pakliže najdete Ninebot go-kart někde levněji, neváhejte nám napsat na hopsej.cz, mám určitě tu cenu dorovnáme, anebo ji ještě trumfneme. Jestli se vám video líbilo, dejte nám like, určitě nás sledujte, protože takhle vám ukážeme spoustu dalších hraček a budu se těšit někdy příště. Ahoj, musím do práce.